tak je škoda, že teda zrušili tu jednu část asi kvůli tomu větru, protože i v té první půlce byl hrozný vítr a foukalo to tam teda hodně a jinak jsem spokojený. Bylo dobře vidět, protože my když jsme se měli, tak ten vítr způsoboval vlastně, že ten písek byl rozvířen a bylo vidět třeba na 20 metrů. No, to nebylo vidět a vlastně i ty stopy, co byly, co dělali závodníci přede mnou, tak vlastně rychle mizely pryč, jo, že nebyly vidět. No.